Dámy a... Knedlík! Už je to dobrý, hoši. Dámy a pánové, zadává si tomu dalšího videa ze hry Mafia 2. Úžasná hra z části české produkce, kterou nemusím nadále představovat, protože to je taková klasika. To je prostě, jak kdybyste nevěděli, co je to Sám doma dvojka. To je prostě hrubej nedostatek. Jdeme pokračovat v příběhu, protože si nepamatuju, kde jsme skončili, myslím, že to je čtvrtý díl, ale nepamatuju se, protože mám se stříhanej sotva druhej. Jasně, jdeme se vloupat teď dovnitř a jdeme ukrást ty karty, nebo co to je, teď si nepamatuju, vím, že je to něco na benzín. Já se mám plížit teda a kudy, tady je to okno. Jo, ne, tady je takhle zašité normálně. U záchody, můžu si jít na záchod? Nemůžu, co? Ani do kabinky, ne, nechce se ti? Ok, aby se potom třeba jako z toho nezesral, až se tam uvidíš. Chci to udělat pěkně sneaky peeky. Jakož já jsem sakra frajer. Ale tady máme návod. Tak jdi, ale ne mým směrem. Tyhle si dva cápci se tady potom zajímavě baví o televizích a potom technologii, já vám to... Ojojojojoj. Já to nechci spojovat, já vám to chci ukázat. Protože si myslím, že ten rozhovor docela stojí za to. Ne, tady jsou dámy, tady ne, já zavřu, ať to není nápadný. Nevím, jestli se tady podle toho fakt dokonce neorientuju, že někde zavřeno třeba. Máš nějaký plány na víkend? Jo, už se baví. Počívat a čumět na televizi. Cože, ty jsi skoupil televizi? Na to si vsaď. Ty vole, vždy to stojí pomalu víc než auto. Jak jsi to mohl dovolit? Marin Strejda Lou před pár měsícema umřel a něco málo nám odkázal. A ty jsi za to koupil televizi. Je, on jde sem. Zavři vy to. Nenápadně. Já se schovám do kabinky. Když se vejde, tak mě neuvidí. Já ho viděl v zrcadle. Půjde sem nebo ne? Řekl bych, že ne. Jak jsem ho tam mohl vidět? On je to tady buglí v tom zrcadle, když se podíváte. Tak tam sklo není. Sedmipalcová černobílá obrazovka. Chytne všechny tři programy. Tak co, taky si jednu koupíš? Díky, ale zůstanu u novina rádia. A televize, to je jen móda, zase to přejde. No to se ještě uvidí, frajere. A co si o tom myslí, Mary? Ona, ještě ji neviděla. Ojojoj. Tve. Dobře slepej. Čeně nemá periferní vidění, to je dobře. Jakoby, abyste se nedivili, že tady bloudím, já vím, kudy mám jít do té kanceláře. Ale hledám tady pornáče. Teď poslouchejte. Co kdybys mohl ovládat kreslený film? Co tím myslíš? Víš, ovládat. Mohl bys řídit nějakýho chlapa na obrazovce. Mohl by běhat sem a tam, jezdit s autem. Možná dokonce střílet z bouchačky. Na různý věci. Ty snad čicháš tohle, ne? Kdyby to jako sakra fungovalo. No, to jsem ještě nevymyslel. Hele, asi bys měl nějakou krabičku s tlačítkama, která by řídila toho chlapa na obrazovce. S jedním tlačítkem bys schodil, jiným bys střílel a s třeba dalším. Jo, tak tohle je ten tvůj geniální nápad. To zajímavě, ale to nebude nikdy fungovat. Fakt? Jednou na to určitě někdo přijde. Klidně se vsaď. Jasně, a bude to hned potom, co někdo poletí na měsíc. Jo. Dobře, já se vrátím ke své křížovce. Ale víš co, hlavně si neumíš s tou tuškou.
Slyšeli jste, jaký má dobrý nápad? Ten jednou bude průlomník. Vám říkám. Tohle jednou bude velký průlomník. A nebo to je blbá schoda náhod na podlohu, to ale nikdy to nemyslí. Tak je docela možný. Teď už se o něčem povídat nebudu, mám taky pocit. Tady je kancelář ředitele. Klíče by tady měly být. Fajn, klíč mám. Teď se musím dostat k sejfu. Není problém, ten už vím kde. Já věděl, že tady bude. Panečku, no tak tady máte ten druh, panuje. Tady, bohužel, vy honí mírové, tady, bohužel, musím dát cenzuru. Ojojoj, neviděl, hlupák. Dobrý. Tak pojď mi, hochu, máme klíček. Ale ono to stejně spustí poplach. No, teď to říkám. Au, kde je? Kde jste, hoši? Co se stalo? Okej. To bylo docela rychlý. Myslíte, že mě viděli? Tak já se nejsem úplně jistý. Odemkni to, vy to dělej. Dělej vy to. Ale spustili by poplach tak jako tak, přece to nebude vadit. Vem si bouchačku. Hej. V klid, koši. Jo, oni jsou tady skla totiž. Nabíj vy to! Tady je policejní oddělení Empire Bay. Budova je obklíčená. Vylezte ven s rukama nad hlavou. Nezájem, já byl ve válce. Pokud se okamžitě nevzdáte, budeme střílet. Já byl ve válce. Promiň, kámo. Dobrý, děkuji, že jsi mi to řekl. Já se nebojím nikdy. Ne, Hele, my to taky si nabijeme, jo, v klidku. Máme čas. Pic, to byla pěkná heda. Jsou tam nějaký? Nebo ty jsou pod náma všichni? Jsem nesem úplně jistý. A teď kudy utíct hlavně? Naberem trochu síly. Já si ty... Nějaké náboje? Ty náboje. Vem si ty náboje. Vy to! Nechci táhnout tělo, já chci náboje. No tak sedu na náboje. Na mě utíkej. Kudy, tady můžu? Tady můžu, ale... Opatroníš. Sakra. Já ti nic neudělal. Pojď mi. Kol 1911, krásný. Já vím, že jsi tady. A sakra, nestih jsem ho! Joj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 
A letím. Letím odsaď. Tady je alarmuš. Ty můžu utíct? No, OK. Hlásím vraždu. Podezřelý je ozbrojen. Umři, umři, umři! Ty taky, prosím. Ojojoj. Vidí, jak vypadám? To není úplně ideální. Pic, pic, pic. Dobrý. Hošové, ale. Vážně, vážně to je nutný, když jsem nic tak hrozně neudělal, ne? Přebíj. Čas přebít. Kde jsou ještě? Tady je. Ne, kdo to udělal za otočku? Nakoukni na mě. Ne, tady ne. Tady. On přišel ze zadu. Aj. Hele, vy to, mám taky... Mám taky nápad. Co takhle ujet? Ty křápe. Jedem šlap, jde na to, vy to. Joj, tady chýr. Jašiš. Mám tady honičku, nerůž. Tak jak to vymyslet, tak to vymyslet. Teď neznám tolik tajných uliček jako v jedničce. Lzem normálně tam bych dokázal dojet všude i po slepu. Tady už to je horší. To je zahnu. Oj, pardon paní, já se moc omlouvám. Hele, tady se schovám a jsem schovaný. Já zkusím tady nějaké vody takhle nenápadně, oni by se mě nemuseli všimnout. Blbě, teďka mám hledaný auto i svůj ksicht. Takže tady jdu vyměnit fáro. Joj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 
dobrý. Fuh. To bylo chlup. Přeskoč to vy to. Potřebuji fáro. A nějaký fakt jako fárovitý fáro.
ne nějakou kraxnu. Tady tohle fáro si vezmu. Zastav! Ty hovne. Stůjte, stůjte. Mám nejlepší auto. Vylez kurva ven. Přesně tak, mi to neser se s ním. Vypadni, beru. Slituj se nade mnou. V tomhle nemají šanci. Posouváme. Já to tady musím nějak otočit, to bude docela problém. Tak, opatrně, opatrně. Zádu malinko a teď dopředu. A jdem. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Dobrý, že kód zelená, nemusí být zrovna přede mnou. Tuturuturu. Já tu očeho než odjedou, pak jedu. Ten autobus má docela dlouhou brznou dráhu. Oni ty policajti odbočili, no to je v hajzlu. Nevšimli si mě, dobrý. Můžu v klidu jet. Jsem jenom nevinný řidič autobusu. Kdo by mě mohl podezírat z toho, co se tady dneska stalo? Někdo mě viděl, že? Vystup. Vito, vystup. Vito. Nenastupuj tam zpátky, když už jsi vystoupil, Vito. Hele, jdeme. Ležíme. Do baru. Panečku. Na to si musím dát jednu skotskou. Ne, to mě je líp. Jdu za Tomem. Za Henrym, ježiš. Za Henrym, ne za Tomem. No, jak to dopadlo? Ne, nějak se mi to vymklo z rukou, nedalo se nic dělat. Měli jsme dohodu, pamatuješ? Pokud se střílelo, dostaneš jen třetinu peněz. Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavez na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevyjde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. OK, jdem na to. Jdem na to, nemám čas ztrácet čas. Henry to řekl jasně a stručně. Ten autobus mi někdo ukradl. Nazár. No to je ten, je tady ten autobus, ale autobus fakt nechci. Na tohle potřebuji nějaký rychlý fáro, nějakou pořádnou káru. Vezmu tady tohle. Vymlaď to, pojď. Rychle. A jedu na benzíky. Hele, koukneme se, která je nejblíž. Nebo v jakém bych to mohl vzít pořadí? V nějakým nejlepším. Řekl bych, že vezmu tuhle benzínku. Potom vezmu tuhle vzadu, pak pojedu sem. Ale to se blbě zase najíždí na dálnici. Prvně jdu vzít prostě tuhle. Sakra, co jsem to vzal zase za vehikl. Ale ono to docela jede. Docela to i jede. To je blízko. Hele, mám nějaké lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Tak dělej. Tady jsou, prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Super, děkuju. Nazár. Tak, jakou bereme další? Já pojedu asi pro tuhle teda. Teď pojedu pro tuhle tu. To bude dobrý. Potom pojedu přes dálnici. K Majkovi Bruskymu. Na západ. Tam je jedna. Jo. No jako, ale pořád je to pěkný demolování, že jo, to jsem musím znat. Pamatoval jsem si to horší, takže dobrý. Potom přes ten most, co je tam na západě. A to by tak nějak jako mohlo být v pohodě. Já zapomněl odbočit! Do prdele. To nestihnu. Já si teď vlastně na něco vzpomněl, já nemusím brát všechny. Je. Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně. Jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? V pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Tak jelej, ber. Dejte na sebe pozor! No jasně. Já nemusím objíždět všechny, já čím víc jich objedu, tak tím víc dostanu peněz, ale nemusím objíždět všechny, mám takový pocit.
Teď jedu sem teda. Kde mě to vede? Ono mě to vede tudy, takže já bych se prvně stavil sem. To bude taková menší odbočka jenom. Jop, a potom jdu pro tamto. Takže to moji situaci značně zlehčuje. Mimochodem, všiml jsem si toho, že jak jsem zašel do... Teď říkají nějaké zajímavé zprávy, které mě nezajímají. Jak jsem zašel... mluvil o sovětském celu počát. Jo, mluvil o... O tom, ježišmarja. Jak se sešel... Hele, nechcete koupit nějaký lístky na benzín? Jasně. Desleje se... Tady musím ani vystupovat, okej, okay, dobrý. Já to radši ani nechci vědět. Chytrý chlap. Tak jo, dejte mi peníze. Tady. Dík. Doufám, že z toho nebude nějaký průser. Nebude, když o tom budete držet hubu. Teď vůbec jsem tu, jo, konference na Jaltě, ne? Předtím jsem mluvil o tom, že byl na mě zatykač, přímo na můj ksicht, ale jak byla ta scéna, tak se to vlastně vyrušilo, tohle fáro si nemůžu nechat ujít. Takže teď po mně už nejde policie, což je velmi, velmi dobré. Tam rozbije okýnko, pak to třeba nechám opravit, tam je teď jedno, hlavně abych rychle na další benzínku. Tam mě čumíš. Jdi pryč, no proto. S tím se to bude jezdit. Hej, tady jsme kradli to auto. Normálně si to tady úplně pamatuju už. Jenom se nemůžu se těším, až bude léto, to bude takový hezčí. Nebo jako teď je to moc hezký, ale je to taky barevnější a já tu zimu tak nějak nemusím. Když je sníh, tak je to fakt parádní, ale když není, tak je to vlastně hovno. Což vlastně. Teď jakoby není skoro nikdy. Nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně, jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný. Nikdo se to nedozví. Jasně, tak jsem s tím. OK, další vezmeme ještě. Tohle bych ještě mohl stihnout. To se v pohodě bych tak. Ježišmarja, sloup. Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že jo. Jasně, to říkám. Prosím peníze. Jasně, tady to je. Díky. Brý, že můžu takhle brát auta. Hele, zkusil bych ještě jednu. Kámo, a zapomeň, že jsem někdy viděl. Ježišmarja, proč taky stopy všude? Za šestinu. Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín. Dobrý. Můžete je mít za lacinu. Jo, jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malé tajemství. To by mělo být. Fajn, tak dobrý. Aspoň nějaký prachy jsem dostal. Měl bych se vrátit. OK, v čem se vrátíme? Hele, já bych tam jako správný voják. Nastoupil v tomhle vojenském fáru, nepoje po mě armáda, co? Kurva, zdrhejte! Tak to je pěkná srabotka teda. Koho do té armády dávaj? To je doma pomalej rozjez, ježišmarja. No a kdybych tam měl třeba ruského zise, to bych jel. 120 ani byste nemrkli. Zastav. Zastav! Ty jedu nebílej. Jedu. Kašlu na vás. Taková rachotina. To mě vyšlo na stejnou možná, kdybych jel v tom nákladáku. Musím zavřít. Ne, dobrý. Ne. Dobrý, ne. Nechci. Ne, prostě to ne, dobře. Mě tady doslova ujíždí NPCčko. Vidíte to? On mi ujíždí v jeho autě. To se neděláte srandu, ne? Teď si přijdu extrémně, ale extrémně potupen. Tohle... Není to náhodou, cíle. No, už to je... Jakoby... Co mi to připomíná? A ne, to není ono. Za to zahambení ti ukradnou to. Připomínalo mi to auto z Mafie jedničky. Jak jsem ho hrozně neměl rád, tak jsem v něm honil Sergea. V
tohle se to bude fajerovat. Viděli jste, jak tam fajeroval on, ne? Tak budu fajerovat já. To je idiot. Kdyby se držel ve svém pruhu, tak se mi to nestane. Joe, jsem tady. Joe. Já jsem fešák. Joe. Joe tady není. Tak se aspoň posilníme jedním piváskem. A ten je výborný braníček, jo. Tak ještě jeden. A když už to tady. A Joe by to stejně nevypil, tak jsem ještě jednoho, ne. A dobrý spaní. A ještě stejně tam nenechám přece. Nemůžu. Marfio zákony si necháme na další díl, protože tam bude zvrat. Ne zvratky, ale zvrat. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že bylo tak akorát dlouhý, tak akorát krátký, přesně tak, jak to máte rádi. Budu moc rád, když to podpoříte lajkem, odběrem a zazdílíte mě. Děkuju moc ještě jednou a zatím zdar.